Naše společnost funguje na jiných principech. Je to lidskost, je to autenticita a je to taková lidský přístup. Jestliže se říká, že obchod je hra, pojďte si s námi hrát. Koho hledám? Je mi vytýkáno, že hovořím pouze k podnikatelům. Z mého pohledu hledám podnikatele, který stejně jako já vidí československý trh nepolíbený. Z mého pohledu 8 milionů uživatelů, kteří čeká na implementaci zlata do každé rodiny. ATT Investments je silná společnost. Jsme zlatnictví a zároveň referenčně marketingem přenášející informaci a samozřejmě obchodní systém, který používá excelentní provize. Ne na základě navýšených cen zlata, ale především na našich dovednosti. Naše cenová hladina je konkurenceschopná s jakýmkoliv e-shopem a přesto náš obchodník dostává samozřejmě díl odměny, pakliže prodá. Jako každá obchodní společnost samozřejmě máme i vzdělávací systém, program. Naučíme vás všechno, od překonávání překážek, zahánění strachu, obchodních dovedností, produktovou řadu. Uděláme vás kvalitním obchodním partnerem, kvalitním obchodníkem s kvalitním produktem. Jako podnikatel bohužel vám musím říct, že bez práce nejsou koláče ani tady u nás. Na druhou stranu jako sportovní trenér neexistuje chyba či překážka, kterou bychom neuměli odstranit. Oslovte nás.